Obyvatelům Opavy zpříjemňuje každodenní cestování 6 nových nízkopodlažních trolejbusů. Díky nim se zvýšila dostupnost městské hromadné dopravy pro kočárky i vozíčkáře a významně klesla spotřeba elektrické energie a hlučnost. Dvě vozidla jsou navíc vybavena pomocným diesel agregátem pro případ nečekané poruchy elektrického vedení. Rozpočet ve výši 61 milionů podpořil 24 miliony regionální operační program Moravskoslezsko.